Bůhky milostných stron! Co to je? Co to je? To je agresivní písnička! Maminko! Můj muž by měl jak z ocele být! Nikoho nesrážej! A urážky ctít! Zlobou zbavě let! Co s ním? Nebodnuj! Nebodní! Veličenskou, co to má znamená? To je neslíkané, to je urážka! To on! Ticho! Chceme slyšet i druhou písničku. Princeznu Babetku. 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 Rumělku ve tváři, ležím po stáří. Ne, nehobej! Baví, nic mě netíží. Já tě zatížím. Všechny perky, co má, tak se tě rukama tleská. Jsem dobře milá, ale dřeba. Hezká, no. Když se čančám, když se... Ona se chce čančat! Čančat, veličenstvo! To je neslíchané, to je vrchol! To je vrchol! To je vrchol! Princezna, já neskládám žádné písničky! To všechno, tohle to budíš k ničemu! K ničemu, budíš! Hned, věčná škoda! No, slyšíš to, pozivuji? Vručil si tady za správný průběh soutěže a... No a slyšíš, co všechno proti tobě princezny mají? Slyšíš to? No co tě k tomu řekne? Co k tomu řekne? Ne, ne, veličenstvo, žádný skandál, jen to ne, to si nemůžeme dovolit. Jak se, vaše veličenstvo, nesplnil jsem úkol. Nedokázal jsem zajistit spravedlivý způsob boje o princezny. No to jsi nedokázal, no. No a to mi řekneš jen tak? Jak je to možné? Vaše veličenstvo, za prvé mi v tom pomáhal kord princezny Brigitty a za druhé, kdo by odal fňukání a slzičkám princezny Babetky a potom kynula mi vždycky odměna. Tyhle náušničky jsem dostal za oškrábání brambor, tyhle knoflíčky za ušití vest a tyhle tkaničky za složení písničky. Tatičku, slyšíte to? Uplatky, uplatky! Tatičku, neber uplatky! Já ho zprestám! Babetka ti očka vyškrábe, ty jede! Probodnu tě na místě! Stůjte! Stůjte! Vždyť Boživoj! Je dívka. Cože? Cože? Dívka, cože? To je skandál, to je skandál. No, dívka. To je ale bláznivé království, když tady ani nepoznají, kdo je ho a kdo je dívka. Jestli se ukáže, že jsi skutečně dívka, budeš to? Ko? Šmík? Šmík? Ona mu kratší za bohne, není krále. Krále? Krále? Jestli se ukáže... Že jsi opravdu dívka? No nic. On nemá dívky moc rád. On má rád komoří, jo? Ty jsi splnila lítu, kolik jsi vyhrozené zámy. To je no, já bych si nevzala ani jednu písničku. To si rozbíjí. Pravdivé! To má slyšet. Ano. Já jdem na zlato. Ukaž se. Tatínku! Tatínku. Vždyť to je obyčejná zrcadelnice. Chopte se jí. Já se jí chápu. Zadržte. Říká vám tatínku, zadržu. Chcete mi jistě něco za lubem. Ale my sami nejlíp dobře víme, kde co má. Takže? Ale já taky vím nejlíp, kde co má. Takže kterou princeznu jsi vybral za ženu? No. Princeznu Babetu? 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 Nebo Brigitu? Nebo Babetu? Ani jedu. Já bych strašně pozdravil, mluvil svého tatíčka. On žluchtá. On neví. Ale já... Vím. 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 On ví. Já si chci vybrat tuto nevěstu.
máš ptáka. Mám ptáku. To je moje nevěsta. Den se modrá, on modrá skuch, slunce svítí. Dobrých lidí je k máku, jako kvítí. Otvor se nás každým Však to čteš, furt to čteš, nějaké vraždy, znásilnění toto. Nejděsně. Kdo jí hledá sám se těžko proplesní, až na mě jim výšina, když jak se spíštěstí. Naši neštěstí, teď náruč otvírá, hej,